To je ale krásný den. Teď ještě vyklepat peřiny a úklid je hotov. Je nedělní ráno, slunečný den. Lidičky, vylezte konečně z pelíšku ven. Ryby jsou v potoce, ale plný hub. Zaspat to v postýlce může jen hnut. To voláte mě, paní Kateřino? Přichází sám, pan Stejbl. Tak časně a už jste byl na procházce. No ano, to víte, paní Kateřino, škoda každé chvilky. Není nad takový víkend v přírodě. Vy to máte pravdu. No je. Tady na chatě je takový klid. Krásný vzdušek. No a v Praze hluk, smrad, spěch. Hotový blázinec. Tak. Jo, a Petro, nepotkal jste se s tou Máničkou? Šla do vsi. Kde pak? Já byl u rybníka. Tam se mrzká ryba vedle ryby. Aha. No nic, já půjdu vařit. Jo. A Petro, Ano? co byste rád k obědu? No, abych řekl pravdu, mělo to být překvapení. Ale jdete. Já jsem poslal horníka pro žížály, aby byli na oběd. Žížály? K obědu? Ne, to víš vlastně ano, jenomže nežížaly, ale ryby. No, a k tomu, abych je ulovil, potřebuju žížálku. Nebo knedlík. I když taková žížálka je lepší návnada, protože se sebou mrzká, což takový knedlík nedokáže, ani i kdyby se zbláznil. Jo, Pepo, dobrá. Tak já jdu do kuchyně připravit pekáč. A vemte ten největší. To já jednou chytil táhle velikánskou mačkoru. Ajajaj, tady konečně přichází náš milostpán. Cože? Jak mám na tebe dlouho čekat? Tatulínku, obrovská novina. Jo? No? Už si dokážeš zavázat tkaničky u bod? Cože? Takže ti konečně budu moct koupit kecky? Ty kecko. Cože? Já jsem chtěla říct, ty kecky si budu moct koupit sám. A za co? Za odměnu. Za jakou odměnu? Můžeš mi to prozradit? Teď se o to celou dobu pokouším. Je tady cirkus! To tedy je cirkus. Stačí se jen rozhlédnout po dvorku. No, taky žádný div, když po sobě nikdy nic neuklidíš. Ale tatůno, nesmíš domluvit. Kdo si přijal cirkus? Slyšíš? No a co? Cvičený opice, sloní, medvědi. A žížaly? Žížaly přece necvičí. Hele, mě by stačili úplně obyčejný, bez výcviku. Máš? Nemám. A proč? Ty ti říkám, přijel cirkus. No a? No, já jsem se díval a jeden medvěd měl žízeň, tak jsem mu doběhl provodu. On mi dal 20. Ten medvěd? Ne, ten jeho pán. Jo. On měl taky žízeň, tak Si mu doběhl pro pivo? No, a on mi dal od cesty, takže si ty kecky koupím sám. Jo, to... Za 20? To toho tak dneska koupíš, ty. No a když já chci ušetřit
a ulovit chutnou rybku, tak... Tak Oldo, vždyť si ještě nikdy nic neulovil. No počkej, to bylo ve Vltavě, tam ne. Ale tady, chlapče, tady stačí hodit udici do rybníka a ryby se o žížalu poperou. Pane Stejbe. Jak vás tak poslouchám, tak raději zajdu k sousedům pro vajíčka, ať máme aspoň něco k obědu. No ještě se tomu směj, ty. No vidíš to? Když nemám žížaly, tak nebudu ani ryby, teď mám akorát ostudu. Můžu já se na tebe někdy spolehnout. Nazdar, Maní. Úžasná novina. My víme. Je tady cirkus, a medvěd. A opice a sloní. No to taky. Diva taky. No, ale ten medvěd utekl. Cože? No, a kdo ho najde, ten dostane velikananánskou odměnu. Hurá! Jde na medvěda! Já musím běžet, abych to řekla bábince. Tvůj Maníčko. Ale já... Počkej, do chaty neutíkej, tam bábinku nenajdeš. Aha, a kde je? Šla pro vajíčka k sousedům, no. Aha, tak dík, už tam běžím a vezmu to s krátkou. No jo, vem to. Přeskop si, no, to je blíž, tak. Tak honem, pospíš si, jdeme na medvěda. Ne, jdeme na žížaly. Ale to bylo, čeká nás odměna. Odměnou nám bude tučná žížalka. Tati. Šupej do kuchyně pro plechovku. Ale taťulu, Lulánku. Už jsem řekl. Taťulu, Lulínku. Tak bude to? No jo, no, to je samý. Běž do kuchyně, přines plechovku. Mazej a ať už si zpátky. Já se tady za tím podvorku porozhlednu. Hele, tady je nějaký kabílek. Ono se to hýbe. Hlede se, ona je to žížalka. A jaká pěkně vypasená. Tak pojď, no pojď, neschovávej se. To bude urvať čuvět. Ohurvaj, dávej trošku pozor, co do mě strkáš. Není urvaj, ale pomoc. Mám hodně schovat. Tamhle do té. Taťulinku, tady máš tu plechovku. Kuku. Tati, kde jsi? Tady. Páni, co děláš v té kůřně? Licho, schovej se. Co je? Medvěd. Jaký? Obrovský. Co? Prosím tě, co to vyvádíš? Že tady nikdo není na tom dvorku. No pojď se podívat. Myslíš? No jo. Nikdo tady není. A to je škoda. Kdybychom toho medvěda chytili. Blázníš? Kdyby jsi viděl ty jeho drápy. Fakt? No fakt. Takhle byl velikánský. Ty brďo. A jak zrle na mě koukal. Takhle, podívej. Ty brďo, to je hrozný kukuč. No, jak to myslíš? Ale ne, tvůj kukuč. Ale toho medvěda myslím. Jo, tak to jo.
Já ti řeknu, kluku, ještě, že jsem neztratil odvahu. Já ti na něj takhle kouknu, dívej, dívám, takhle jsem se zamračil, fuj, no, a ten medvěd se tak polekal, že někde zmizel. Co to je? Medvěd, pověš, schováme se do chůře. Já se bojím. Neboj, do chůry za náma nepoleze. Taťulo. Co je? Zdá se, že už je klid. No jo, asi ten medvěd konečně zmizel, víš? Utekl, když mě uviděl. Ani se to nedivím. Cože? Taky před tebou občas berou nohy na ramena. Tak pojď, nezbývá nic jiného, než jít propátrat tebe. Dobrý, taťulo, nikde tady není. No vidíš, ty to pořád říká. Je, taťulo, ten medvěd zády v kuchyni. Matute, co teď? Musíme ho odchytit. No, co se dá dělat? Ty si vezmi hrábě. A kde mám jít? Kůlně, u sousedů. Jo. Nadeženeš ho, já si vezmu provaz a spoutám ho. Výborně, taťulo. A odměna je naše. Konec první části.